Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás opět a znova u další epizody ze hry Medieval Dynasty. A já vlastně navazuju hned, pokračuju dál, kde jsem minule skončil. Máme tady úkol od syna, volání hor, kde teda chce vidět nějaké krásy současné teda, nebo tady té mapy. Takže já jsem o tom trošku přemýšlel a mám tady vlastně možnosti tří nějakých pramenů řek. Myslím, že jako ten první úkol jsou prameny řek a myslím si, že bychom to mohli dát sem, že tady jsme ještě nikdy nebyli, ani já jsem tam, myslím si, nikdy nebyl se podívat. Takže a myslím si, že tady to je docela pěkný, ta příroda tady je velice pěkná. Takže a přemýšlel jsem jako běžet, pěšky tam jako nepoběžím, takže bychom využili kombinovanou přepravu. Takže jsem si řekl, že do Hornice, že tady to znám, že jo, celé. Takže do Hornice bychom se mohli nechat převést teda převozníkem a potom si vemu koně a pojedu na koni. Asi nejspíš, no synům jako doběhne, že jo, to je jenom animace, takže asi pěšky nepoběžím tady. Zase tolik času nemám, čas se krátí. Máme 10 hodin, že jo, jenom za tu chviličku, co jsem tady prokecal, už uteklo 20, tady vlastně 20 minut. Takže ještě bych se teda měl vybavit, protože myslím si, že jsem si někdy dělal nějaké železné kopí, že jsem si udělal. Takže bychom si mohli vzít místo té, že tam budou medvědí, jo. Takže nevím, jestli jsem to už železné, nebo jsem si to nedělal, mám takové tušení, železný šíp. Železná motika, železný kej z roty. Tak nevím teď. Tak asi ne. Já myslím, že jsem si to ale dělal. No, to nevadí. Jo, železný oštěp, ne kopí. Železný oštěp. Takže to si dáme tady místo sekirky na osmičku. Mám tři kousky. Nebo jenom jeden, jo. Aha. No, nevadí. Nebudu házet, ale budu, jo vlastně ne, tři mám, jeden už jsem si jako nandal a mám ještě dva, takže můžu i hodit a myslím si, že to bude účinnější, má to 60 poškození, takže by to mělo být jako účinnější, že ta kuše přece jenom trvá, tam mám první výstřel a potom už není většinou čas na druhý výstřel, než ten medvěd k nám přiběhne, takže musíme si vzít něco výkonnějšího na medvěda, takže myslím si, že nejvýkonnější je ten železný oštěp z těch teda ručních zbraní, ne těch střelných. No, já bych si vzal kuši plus luk, dlouhý nebo skládaný, ale bohužel šipky můžu mít buď jenom šipky, anebo šípy. Nemůžu mít oboje, jo. To je trošku jakoby nevýhoda tady té hry, že se nemůžete přepínat přímo ve hře teda z toho z luku na kuši a zpátky, jo. Jo. Takže nebudeme váhat, půjdeme se tady za převozníkem, myslím si, že nás převeze do té Hornice a potom to zkusím tady tudy takhle někudy tady zadem. Já si sem takhle dám, jo, a zkusíme tady to projet, tady tu cestu, že tady tu myslím, že znám, tu už jsem jel, ale tady tudy zadem přes ty hory jsem to ještě nikdy neskoušel, takže myslím si, že syn pojede s náma, to není problém. Takže ještě jednou se, abych to udělal dobře, Hornice, jasný. Tušil jsem to, ale jistota, jo, je jistota, takže do Hornice. Aha. Takže oba. Takže já nemůžu, jo, s tím synem. Tak to je blbý docela, no. Tak to nevadí, jo, se nájde, tak ho tam dojedeme, vememe si koně. Svýho věrného, kde pasy. Ono to nejde ani s koněm, jako jo. To asi jo, ne. Jo, tady je. No, já myslím, že to půjde s koněm. Syn poběží za náma, takže holto vememe takhle přímou cestou sem a zkusíme sem nějak dojet a uvidíme. Tak, takže nebudeme na nic čekat a vydáme se směrem přes hory doly. Vidíme, co potkáme. Mohl bych to střihnout a vozvat se, až budu tam v cíli, ale myslím si, že tady ta cesta bude dostatečně zajímavá, protože tady... Bum, no to říkám, že bude zajímavé, tak to jsem fakt nevěděl, že tady... Naštěstí tady ty pády zatím teda neznamenají, že byste, no vidíte, syn už je tady, to je hrozný rychlík, jako jo.
Takže že byste se zranili, jo, naštěstí zatím teda, jo. Takže, ale letěl jsem pěkně, říká to tady neznám, jo. Takže to bude, a tady jsou vlci, mi to píše. No, už jednoho vidím, ale já mu ujedu, snad tady je druhej. Ops. Na syna neútočí naštěstí, takže... Ježíš, teď jsem se zase v ránu. Ups. Pochopitelně syn kůň může dojít zranění, takže hlavně musí dát bacha na koně. Abych nepřišel tady o naší, jo, vidíte, že tady to je opravdu hodně divoký, ta krajina už tady. Takže tady musím teda opatrně. Budeme to tadyhle třeba po cestě nějaké. Kousek. No ano, a tady to takhle zahneme. Taky by tu mohli být medvědí, takže na to musí dát bacha. Tak tady, abych řekl pravdu, jsem asi nikdy nebyl, nevím, tady mi to nějaký jako, nevím, já už to nepamatuju, ale je to tady docela hezký. Srnky lovit nebudeme. Tak, já se tady ale teďko musím podívat. Jo, to je jenom rys tady. Musím se pát na mapu kudy tudy, jasně, tady musím sem. Takže sem takhle. Určitě tady budou někde medvědí, jo, tak tady při tom potece. Vidíte, že syn už mi zase doběh, to je běžec, no mladý. No tak tady to je docela hezký, já půjdu pomalu. Tak ještě 140 metrů, tady je prase, tak to radši zrychlím. Ah, jasný, 70 metrů. Spíš mám strach, že narazím jako na medvěda, to by bylo horší než na prase, jo, za vás prase, ten bych si poradil. 15 metrů, jo, takže to je vlastně ten první úkol, to je někam k pramenům řek, tady je nějaká docela hezká, koukám ta, jeskyně, ale myslím si, že ta jeskyně, je to takový, jako zasekávám se tady různě teda, jo, ale myslím si, že to nikam nevede, jo, tady to končí, no, tady, tak tady je, pramení nějaká voda. Takže tady jsem synovi ukázal vlastně pramen nějaké řeky. Takže si s ním mám promluvit. Našu nakonec vlevají, ano. Divočině, sleduj tok řeky, snad tě dovede do bezpečí. To je známá pravda, že kdyby člověk někde zabloudí, tak má jít při řece a vždycky se dostane někam do civilizace. Jasný. Vždycky tě to tak, že a teď máme. Takže teď, jo, ano, a tady tu jeskyni jsem nikdy neviděl. Takže se tam půjdeme podívat. Já si radši asi vemu kuši, protože tady opravdu jsou medvědí už. Na koni asi nepojedu. Takže tady to takhle máme tadyhle přes kopec. A poběžíme, že tady bych stejně s koněm asi nedopadl dobře. Ta jeskyně tady někde bude. Si běží za náma. Nevidím medvěda. Nic červeného zatím nevidím. Tady musíme pomalinku slést. Jo, tak tady to je opravdu hezký. Myslím, že už jsem taky viděl na nějakým videu, že tady někdo stavil vesnici i... No proč ne, že jo? Je to teda tady daleko od civilizace, takže jako běhat potom do gostovnice prostě pro úkoly bych nechtěl, ale... Tak tady někde je ta... Jo, tady je, aha. Takže tady máme teda tu, ale musíme jít na to místo, aby jsme splnili, jo. Takže tady je taky, tady je další pramen řeky, tadyhle. A máme si zase promluvit se synem. Jasný. Mark v pytli. Klupaté, hlavně jasný. No, můžou tam být medvědí. No. Už jsem zažil, že v jeskyni byl medvěd. Tady to je vlastně ta poslední jeskyně, kterou jsem v životě neviděl. A jsem nebyl nikdy, jo. No, je to klasika, že jo. Tady jsou nějaký rudy, no to, že bych chtěl teďko se tadyhle bronzový a ten si vemu rudy asi brát nebudu, to nepůjdu, když.
No ale to je po jedné asi, jo, takže to jako opravdu mi nevytrhne, ale je taky něco, to je kamenné, ne, cínové. Dobře, tak a teď máme teda poslední úkol, takže můžeme tady do hornici, tady jsem myslím už jezdil tady přes ty hory, jo, tady jsem, když jsem měl třeba v Gostovnice do Jezernice, tak ty znám tady ty hory, a tady jsem taky nikdy nebyl, takže zkusíme tady. Medvěda jsme zatím naštěstí nepotkali, nechci to přivolávat, já si radši nabiju. Aby nás tady nepřekvapil. A potom na osmičce mám ten jasný. A na čtyřce mám kuši. Si musím nabít znova. Jako určitě tady někde bude medvěd, jo. To je mi jasný. Jako dříve šlo u lovce, od lovce koupit jako ty plánky, kde ty zvířata jsou. Oni teďko přidělali, že jako můžete objevit sami tím, jak je střáb třeba tady, že jo. Ježíš, tady jsou banditi, ne? Aha. No to bude perča. Takže takhle si dáme do banditů. Au, aha, oni mají šípy, tak to musím trošičku tam vzdálit. Ale teď jsem se netrefil, ale další šipka, no. Tak ještě trošku popojdeme. Ty jsou nějaký odolný, koukám. No taky se netrefuju moc, že jo. Au. Je to možný, ty mají nějakou velkou odolnost. No. Do hlavy to chce, no. Tak to by bylo. Tak hned si je vybereme, já myslím, že on tam ty na mě nepůjdou. No a dostal jsem nějaký tři šípy, takže teď kdybych neměl nesmrtelnost, tak no a kdybych neměl nesmrtelnost, tak bych měl určitě u sebe nějaké ty. No já to tady asi nebudu riskovat. Podle mě, i když. Takže to vybereme. No a je tam ale ten střelec, no a docela se trefoval, teda musím říct, ty jsou nějaký tady, no. No víš, já mám blentovou ruku. No to je on, ten střelec. Abych měl takhle někde se krýt. Vždycky než si nabiju. Vergot větev. Se vejš. Špat, to je všechno jako. Byli tři jenom. Asi jo. No ale. No s dlouhým lukem, až střílel teda pěkně, musím říct, měděný šipy měl, no. No nevím, jestli kolik by mi životů zůstalo. Jako na syna nejdou, jo, tam jako taky jsem měl dříve strach, jako že by začal jako na koně, jo, ale na toho syna ne, no, to je jenom animace, vlastně ten syn, no to je opravdu teda. No ale zdrželo nás to trošku, dřevěný talíř, slaměný klobouk, nějaký, to červený, to je jako ten pařez, to je od jeho krve, jo, no, to je teda opravdu natur. Jsem zasáhl syna, no tak asi všecko, dobrý. No a půjdeme teda dál. Co je tady nic? Je to takový zvláštní ta krajina. Mě se takhle, asi jako vesnici bych tu, nevím, připadá mi to takové drsné moc, jako na můj vkus, jo. Ještě musím bacha dát na medvědy, takže já jsem se soustředil na medvědy a nakonec to nebyl medvěd, ale banditi, no.
Já jsem uvažoval o tom, že bych si tu nesmrtelnost sundal, ale já na to nemám, já jsem od začátku hrál na to, že ji mám, jo. Takže já nemám ty dovednosti nastavený na to, abych měl tu nesmrtelnost větší, jakoby, aby se mě pro, jo, trošku jako prostě zvedla, jo, jako ten, ty životy, jo. Kolik ještě, to bude na tom kopci nahoře, ne, někde. Jak je to daleko, no, přes to údolí. Tak hlavně tady by mohli být vlci. Takže tady musím dát bacha, tady myslím někde byli, že jo. No, tady to asi nevylezu, tady. No, je teda hodně strmý, to se zavě, jestli to teda, jestli se tam vyškrabu, jo, nahoru. Někudy. No, máte jo. Jsem se, že tady v té díře je medvěd, jo. Takže tady na vyhlídku vylezeme. Jestli tam vylezeme. No, tady tudy asi ne. Op, tak. No a myslím, že jsme asi u cíle, ne, ještě tadyhle, ne, ještě. Jež, já jsem se tělek. Lepec to v oběh. Takže ještě tady, takže asi tady, takhle nahoru. Teď bychom měli být v cíli. Ne, ještě ne. Aha. Já spíš jsem měl jít podle toho tady, až úplně na vrch, jo. Aha, tady je 5 metrů. Tak. Takže teď jsem opravdu... Tadyhle je vlastně hornice pod náma. No a... Takže tady tím směrem máme i tam vzadu někde máme barák, no a tadyhle je teda... Dobře, takže to bychom asi měli. Když bychom měli doma podobnou památku, žádná bouřka by nás už nikdy nezasáhla překvapivě. Nic se před námi neschová. To je domov. Pod námi jsou všichni, které máš rád, všichni, které znáš, všichni, o kterých jsi kdy slyšel, i ti, kteří tě ještě neskřížili cestu. Všichni žijí ve své kouzelné životy někde tam dole. Dobře tedy, měli bychom jít domů. Na poslední místě, no, tak ještě jedno místo bude. Takže poslední místo je tadyhle. Dobře. Takže jdeme teda zpátky. Dáme to tady tudy. Mohli bychom si možná zavolat koníka, je to 400 metrů. Pojedeme na koni. Tak, kde je ta naše holka? Tak ty jako nepopoběhneš teda, jo. Aha, dobře. Tak. No a pojedeme. Jsem čupajdí. No, je to tady takový, no, divoký. A tady jsou vlci, koukáme, že bychom si ještě zabojovali s vlky. Bandity nám to moc nešlo. Jenom jeden. A tady ještě jeden. No, to nebyla moc dobrá rána, ale naštěstí lehnul. Ty banditi byli docela dolní, protože si myslím, že jsem do nich vystřelil, teď mi tak napadá, jsem si tam nesebral šipky, no, ještě tále jeden, jo, už ho vidím. A, tak tady jsem se netrefil. Aha. No, koukám, že ocelový kopí má své teda kouzlo. I když to bych asi dal i... To bych dal asi i tím. Herba, těchto, jo, takhle. Já jsem se tím šípem nestrefil, no. Tak jako, víte co.
No to, ta první rána byla hodně odbitá. No zkuší to chce prostě opravdu střílet na jistotu, no. Že na druhou ránu většinou nemáte čas už. Když se to natáhne, tak vlk je u vás. Dobrý, tak zavoláme si koně. Ale jsem nechtěl, to jsem chtěl. Tak. Naštěstí po synovi, ale když vypadlo to teda, že jakoby, že po něm jde, ale myslím si, že ne. No již. O, teď nemám jako na zubry, nemám moc jako náladu. Takže na zubry se vykašleme. Víš, tady to je hodně hustý ten les teda. Ale jo, tady já už to, jo, tady si pamatuju, tady jsme vlastně... měli úkol jeden, že jo. Nebudu spoilerit, takže nebudu prozrazovat. Takže jedeme dál. Nevím kam... To jsem se jako zasek, asi jo. No. Tak tady to znám. Tady mi to... něco slyšel, to je nějakého medvěda. Tady teda mi to... už připomíná... Jo, já už vím, kde to je. Tady je vlastně... Počkejte, já to musím zase... Já jdu podle toho modrýho, ale musíme spodet u toho, že jo. Tady to někde je, jo. 2 metry, no to jsem tady, ne? Já musím seskočit z koně. Na koni mi to brát nebude. Tak. Ještě ne. Promluvte si se synem, jo. Tak. Jo, ten strom. No tady je takový strom. Takže to si můžete přečíst. Tady je asi jediný strom ve hře, který nejde porazit. Jo, a to je tady ten. To je úkolový strom, že jo, takže... ten jako porazy nejde, no. A promluvte si s manželkou, jasně. Takže se musíme vrátit zpátky. Takže si promluvíme s manželkou. Takže tady jsem nechal někde koně, tadyhle. Pojedeme domů. Syn zase bude muset chudák. Já jsem si myslel, že se svezeme povozníkem, ale... napsalo mi to prostě, že povozník... nás dva neveme, no, tak... takže to bylo trošku delší. Takže zajedeme domů. Dáme to tady po cestě. No a už máte zase večer, že jo, takže opravdu... opravdu to trvalo téměř... téměř teda celý den. No, tady už se blížíme k domovu, tady už to poznávám. Můžeme to tady vzít lesem. Rovně za nosem. Jo, tady to... tady jsme jezdili po té cestě. No a vynoříme se nad naší vesnicí u polí. Koukám, že se dělá i mlha. No, tady jsou naše pole. Tak jestli pato farmáři stihli, vypadá to, že jo. Že mají hotovo, všecko sklizeno před zimou. Pohnojeno, zrejpáno. Takhle se projedeme, vypadá to, že to je super sklízený. Chmel mají taky sklizený. Takže já tady slezu. Vidíte, asi ne tady. To je fofrák, pane. No jasně, lesničaní tady už postávají, už mají padla. Takže najdeme ženu. To bude určitě v hospodě, jak ji znám, ne? Tady jasný. Trochu špinavý a potlučený, ale celkově je to mladý a statečný kluk. Tak. Takže máme, kolik asi dostaneme bodů za to, dynastie. Takže ještě se synem si musím promluvit. Ježíš, to je zlouhavý. Odpočin si, synku. Tak něco jsme dostali. 480 pověst dynastie. Dobrý, super. Tak já se taky půjdu umýt. No a máme hotovo pro dnešek. Takže ještě uvidíme, co nám přinese zima.
Já se ještě pám na ty pole, jestli jsou připravené, tady celkem je to jedno, oni by hlavně, že mají sklizeno. Podíváme se takhle a ani to po mě nic nechtělo, anebo jsem byl tak zaujatý do hry, že jsem to ani neřešil, takže jasný, pšenice zasetá. Žito taky, oves je sklizen, lin je sklizen, všecko je sklizený, mrkev ta se bude sázet v zimě. Jo, myslím ten mák, že mám jenom 15, no, takže jsem si říkal, že bych jedno to zelí, bych mohl udělat, jedno který, jo, takže to já asi předělám a dám tam teda mák a dáme takhle třeba mák, jo, přes půl, že zelí ho mám plno, nevím co s ním, takže takhle to uděláme, dobrý. To se stejně bude sázet až někdy, že jo, jestli se nepletu. No, takže, no tak, no jednou jenom 15 a 12 mám, jo, teďko máku, no. A zelího mám jasně 20, 48, no, tenhle 50, takže to stačí. Až tak potom uvidíme, kolik to máku budeme mít. Ještě jsem se chtěl podívat tady na farmaření, dobrý. Tady bych mohl zase před, protože bude teďko zima a tam to fakt nepotřebuju, takže takhle uděláme jednu věc, že sem dáme farmář, střelaš farmář, dáme sem prostě farmáře, no nějaký. Sundáme je z pole a dáme je teda, přidáme, tady taky přidáme ještě aspoň jednu. Tak, teď se takhle musíme přepnout, aby se nám to přepsalo, jo, tak si takhle, no, ale je to úplně jedno, no. Uvidím, možná, že ještě, no, možná, že ještě přendám i, ale jo, víte co, já to udělám jinak, tady ještě sundám někoho, tady třeba sundám, tady se to aspoň hned jako ukazuje potom, no, tady třeba dáme tam nějakou čtyrku a ještě přidáme teda sem a no, to je hned stejně rychlý. Tak, no a máme to takhle připravený, protože pole jsou hotový. No a půjdeme se vyspinkat. Maso asi, já se pojím, jak to mám s potravinama, aby se mi neskazili, když taky to vyhážu. Já jsem si myslím něco bral na cestu, nebo ne? Jasný, no to už jíst nebudu teď, tady jsme vlastně něco dostali, nebo vybojovali. Bedla sem, jo, bedla taky může sem být, jo, jabko sem je, maso sem je. A tuto já si asi, a víno já pít nebudu. Pečené maso taky, jo, dobrý. No, kolik tam bylo, kolik mám, 2007, tady to je dobrý, ale spíš to bude možná problém malinko. Aby mi nedocházela kapacita, ne, dobrý ještě teda, no, dobrý. Tak, no a uvidíme, takže se půjdeme vyspat. A uvidíme v zimě, ještě takhle se podívám na přizpůsobit hru, jo, jednodenní období, jasný. Dobrý. Jedna sedí ještě v hospodě, syn už tady odpočívá, ten je utahanej. Jinak jsem si říkal, že bych se mohl taky dát nějaký světlo, ne? Takže si dáme kladívko. A sem bychom si mohli dát, jo, takhle světlo. Na dveře. Dobrý. Tak, šup, tak uvidíme. Takže nic se nestalo. Mi určitě, pořád má romantiku 100, to je zajímavý, asi náklonnost, ale ne romantiku, asi romantičkám
Romantičkám náklonost moc nepadá, to je furt zamilovaná do mě. Já se povám, co bych tady tě mohl dát, ale přece jenom dám tě náušnice, tadyhle stříbrný, no. Měj se hezky, másko, co nám, no tady bude, mi řekne, že jasný, že mám něco rozbitýho. A jinak mi všechno funguje, dobrý. Co tě trápí? Mrak. To znám, tak. Sen žádný úkol nemá. Tady jsou nějaký úkoly, ale já bych měl teda se podívat, jak jsem na tom v bylinkářské chatě. No mě už to prostě moc nebaví, jo, takže já tam dám nějakou prostě nějaký průměr. A nechám to asi bejt, protože fakt už jako mi to nebaví pořád, takže tam dáme, jo, já nevím. Záleží, co chcete dělat, jo. Prostě já nevím, co chci dělat, jo. Takže já to takhle tady průměruju. No, hlavně potřebuju potom, že jo, ten rulík, aby se dělal. Takže tam dám nějakých 20%. Tady. No a nevím, léči... Lektvary, nějaké zdraví, výdrže, sytosti, střízlivosti, léčivý, noční vidění, maskování, možností. No, 95. Tak přidáme tady pompelišku. Bodlák je dost potřeba, blín, no, to už nemám, takže takhle, no, uvidíme, no. No, tady to asi můžu ponížit. Tyhle ty se dělají, tady ty tři se dělají vlastně furt. Takže tady to ještě přidáme do pampelišky spíš. 5. Budlák. Tady, no a máme to. Otrava se mi bude dělat furt. No, prostě už mi to fakt nebaví furt, takže to nechám takhle nějak. Uvidíme, jak se to osvědčí. Jo, když vidíte, že jako ta pampeliška, vidíte, tady je zrovna mák, jo. Je ta pampeliška, tam je asi hodně. Bodlák je tady, blín, no ono to je. Pampeliška zase, že jo, chmel, sedmikráska, bodlák. No, myslím si, že ten bodlák je tam hodně. Takže blína takhle sundám a chtěl jsem to přidat sem, takhle. No, takhle, dobrý. Tak, to bychom měli bylinkářskou chatu a uvidíme, potom to můžu různě měnit, ale já jako si se na to už vyprdnu, protože mi to nebaví. Tak, výroba. Výroba ne, potřebuju služby a musíme dát opravit, ne. Dáme opravit. Tak, to bychom měli. No a podíváme se, jak jsme na tom s ženama. Jestli se nám nějaké vrátily. Doubrava se nám vrátila. Jo, 1, 2, 3 slečny, nebo paní, pardon. A mám jednu. Aha, takže dvě budeme mít navíc. Tak uvidíme, jestli je budeme mít kam dát. Takže tuhle je do výroby, jo. Tak se podíváme, jestli máme nějaký místo pro ní v řemeslech. 10, vypadá to, že nemáme. No, takže bychom něco měli postavit. Já jsem stejně uvažoval o tom, že postavím ještě kuchyni jednu. Protože ty to jako nedokážou zpracovat, jako to, co mám, jo. To maso a mouku a všecko, jo. Tam se s tím crncají. Krejčovnu asi zatím dělat nebudu, bot mám, že nevím, co s nima. Kovárny už mám 3. Dílny mám zatím, dílny jsou vepředu, ty mám 2, ale to zatím stačí, takže já asi postavím kuchyni ještě jednu a vidíme. Tak tady to jo, no tak to je jasný, jako tady to není problém tě umístit, takže tady tě dám někam do stodoly, mám plné, takže tě dám klidně někam do farmářský boudy. To jenom, aby tě neklesla spokojenost. A co je ta třetí? Jo, to je tata. A ta třetí, to je taky, no, tak jasný. Takže zase.
Takže tě prdneme, oni zase nějaký odejdou, jo, ženský na mateřskou, že no, tak teď přišli tři, pak zase přijdou. Tak a tu jednu teda, a já jsem přemýšlel, že bych ještě tady někde, se, jo, tadyhle. Jo, když tady sice ty koně běhají, anebo to postavím ještě někde úplně jinde, tadyhle už to asi nepůjde. Postavit kuchyni, když já to zkusím, tady já bych, když mi ty stromy se tu líbí, no. Jako můžeme to postavit někde, jo, a víte co, já už vím, kde postavíme kuchyni. Tady máme místa hromadu, ne, jasný. Takže postavíme kuchyni. Máme ještě místo, takže, ne, tadyhle. A kuchyně je tadyhle. Takže takhle, no. Pch, to je nádherný přímo. Takhle si to tady srovnáme s cestou. Jasný. No, já myslím, že takhle asi by to šlo. Je to rovně, jo. Dobrý. Tak, postavíme tady kuchyni. Kuchyně je celkem jednoduchá stavba, no, prcku teďko jsem moc naléz. Takže, kuchyně je jenom dvojková, ta trojková není, protože vlastně místo trojkový kuchyně máme hospodu, že jo. Jo, chuťte si tu, jasný, vždycky, ne. Akorát ta střecha je taková komplikovanější v kuchyni malinko. Takže to je takový tady soký výčnělky různý. Tak lepej, to je doba. Než on, jo, vidíte, to jsou takový různý blbosti. Já šedrom, no tak to není tak jednoduché, jak jsem si myslel. Dokonce, že tady z těch výroben je jedna z nejsložitějších, bych řekl. Nebo pak teda. Něco mi tady svítí, něco mi chybí. Někde ve výrobě, tak se podíváme. Tipnul bych si na stodolu, že něco sdělali už, nějaké semínka. Tak, dobrý. Takže máme kuchyni. A myslím si, že jo, ve větrním mlýnu nemám nikoho. Aha. Jsem si nevšiml, no tak to nevadí, že jo, tam máme farmářů, máme. A máme teda kuchyni 1, 2, 3, takže to bude 4. Nevím zatím, co tam budeme dělat. Dáme tam teda toho člověka. Učedníka ne. Vidíte, tady, jo, ona se mi to přeplo nahoru, aha. Takže tady máme jednu desítkovou paní. A co tě tam dáme dělat? No, můžeš nějaký maso, nějakou univerzální uděláme tady. Dáme nějaký maso z nasoleného, taky můžeš dělat. Uděláme taky nasolený, pečený taky. Dáme nějakých 10, to nevím. No a myslím si, že to je přesně ono, že já nevím, jaký mám suroviny, jo. Je, jo, škoda, že tu není prostě někde nějaký, bych se podíval, no. Ale jako, už dáme nějaký tvaroh, toho myslím, že mám bagot, ty kyselý, jo, toho kyselýho mlíka mám prostě spousta. Z toho můžeš dělat nějaký sýry, ale těch zase tolik ne, protože toho normálního mlíka nemám tolik. Chlebový placky určitě můžeš dělat, bílý chléb, ten je dobrý, ten je z mouky, z vajec, ještě máme 5 bodů. Takže bychom dali ten makový koláč. Máme ten mák. Dobře. Tak, dobrý. To by bylo. A tady teda není ve větrnýmu, tak dáme nějakého pracovníka. Farmář, 8, 6, no asi 6 tam dám. Zase nepotřebuji, aby tam byl nějaký obrovský výkony mouky, jo.
No, jasně. No, tak mohla vidět. A už to zmizelo. Jo, že tady myslím, ta kuchyně je docela dobrá. No, že sem se mi vejdou takhle ty, tady ty kovárna. Kovárna, myslím, krejčovna a tady vlastně kuchyně se mi sem vejde. My se tady nějak zasekli s prasetama, no to nevadí. Oni se odseknou. Ještě jsem viděl, že jsem to tady dělal malý, ty mezery. No jo, no, tam je počítat, že se tady zaseknou s prasetem. Mohl jsem to tady dělat jako víc, aby měli kolem dokola. Koukám, že mám nějaký malý prasátka. Já se na to budu muset podívat. Ježiš, těch oveček, že jo, co mám, no, to je super. Můžeme i odstřihat. A já to třeba nebudu. No tak. Oveček máme dost, teda jo, to je pěkný, ježiš. To je máme i kozičky už, koukám, taky hromadu. No, já jdu pryč, mě to rozčiluje, to mečení. Pryč odsaď. Je to, některý ty zvuky jsou jako potichu a některý ty zvuky jsou šíleně nahlas, jo. Třeba to mečení těch kos a bučení kráv. Je přehnaný. Co, ty jsi se tu zasek? Počkej, já tě pomůžu drobet, no. Tak, no teď ho asi nevyndám, ale ne. No, to jsem blbec. To jsem neměl dělat. No tak, no to, já jsem ztratil šipku, nejspíš, nejasný. No vlastně není. Tak to teďko nevím, co s ním, ty brďo. Asi zkusím takhle přidřípnout. No to se stejně nedostanu tam. To jsem neudělal dobře. Jsem se ani nevyprt. No to je jedno. No vidíme svaně, jak dlouho zmizí. No to stejně vidět není. A je tady někde, no. Je tam. No a nedostanu se k němu. Ne. Je tam pod tím. No nevadí. Tak co jsem teďko chtěl, no? No, teď jsem to zapomněl, co jsem chtěl. Něco jsem chtěl, ale nevím co. Můžeme se tady podívat na ten úkol, myslím, že tady úkoly jsou taky. Podíváme se, který je blíž. Tady je nějaký úkol hned. Tak se půjdeme podívat ty úkoly, ale já jsem něco měl v hlavě a tady tou vránou blbou jsem se prostě zasek, jo. To je normální. Je. Aha, tady to bude, ježíš, ta zase mě bude posílat někam táhle, abych ukázal nějaký boty, ne? To já nebudu. To zase dám 500 jako převozníkovi, to se mi nevyplatí. A já jako mám lidi už poměrně dost, takže já jako už tu pověst dynastie ani nepotřebuju, aby řekl pravdu, jo. Takže mě bude stačit, ještě tady udělám. To tady je. To je můj kůň? Co tady dělá ve vodě? To nevím teda. To nevím, proč byl ve vodě. Naspavnul? No asi tím, jak jsem projel půl mapy, tak se to nějak zbláznilo, jako jo. Já se dokážu vysvětlit teda. Dobrý. No a to by teda asi pro tento díl bylo vše. Já se ještě teda můžu jít podívat tady, ale jak říkám, no moc lidí už ani nepotřebuju. Ještě se teda pom, co tady za slečny, anebo za pány, pánové.
No a já bych potřeboval zrovna spíš slečny, no, tady ten je, no, to je rybář, to je teda úderník. Ne, no, já teďko spíš budu čekat, jak se mi budou vracet ty lidi, že jo. Ty máš úkol, ne, ten úkol je někde tadyhle. A? Že by po mně chtěl něco? Mám opravdu hlad. A co bys si chtěl? Rybí maso, aha, to už se mi zkazilo, to rybí maso, co jsem měl. Naštěstí jsem tady hned vedle, takže si skočíme ještě pro rybí maso. To jsem měl, že jo, no, a to víte, u mě jako v inventáři vám to vydrží jenom vlastně dvě období, jo, tak se to zkazí. Takže máme si rybí maso. Rybí maso. No, to je stejno. Já si mohle stovkový. Protože určitě ho nechám u sebe v inventáři. A... I když možná bych... Já bych možná nějaký diplomaty přijal a ještě... Já se musím podívat, jak jsem na tom teda... Jak se na tom s barákama. Vlastně mám nějaký volný domy. Tadyhle teda mám, že to jsem říkal, ale že bych slečnu a ještě nějakou mladou, no, ale to je jedno. Ale musí být 30 zrovna k 20 letým. A tady taky, že tady je taky slečnu bych přijal. A jinak já si myslím si, že jsem plný, jako jo. No, mám to plný, no. Kolik mám těch domů? 60, já se pám, kolik mám obytných domů? 64. Si myslím, ale že dost už jako jo. No. No, mohl bych ještě jeden aspoň umlína postavit, ale asi to nechám takhle. Ještě dvě slečny bych mohl, no. Ono se mi hrátí ještě nějakých 19 lidí, jo. Kam ty jsi se vydala? Za dvojkové. No počkej, já tě takhle trošku překvapím. Já tě vemu, když už jsi se vydala, jo. Tak hele. Já tě vyhodím. No a otočí se. Zase mě odcházela podle mě, jo, někam. Hm? Tak dáme tadyhle našemu obchodníkovi, našemu farmáři, sousedovi, farmářemi, od té jsme kupovali hromadu věcí, tak mu tadyhle dáme maso. Tak, tady máš masíčko, takže 160, já myslím, že mám dynastie, že bych mohl přijmout ještě 10 lidí, jo. Jako nejlepší jsou ty úkoly od té manželky a od toho syna, jo, tam to jako přibývá. Nebo, no a ten, že jo, pro krály úkoly. Když přijede Herald, tak ten jako taky, že jo, no a Herald tady není, myslím, ne. No, takže já možná půjdu si zalovit, je zima, takže si půjdu zastřílet. Jinak tady si myslím si, že oni se budou flákat, ty farmáři, ale já to nebudu přehazovat furt, to je dobrý. Protože tady jasný mrkev už mají zase tou, no a nic jiného tady není. Tady se seje v zimě jenom mrkev, no. Tak jo, už zase točím 50 minut, takže dnešní díl je ve znamení teda toho úkolu pro toho syna. Až na ten nemoc podařený boj s těma banditama, že jsem se tam moc netrefoval a, schytával jsem teda šípy. Tady bych neměl nesmrtelnost, tak jsem na tom možná byl bíněn, já bych utekl a vzal bych si lektvar, že jo, šel bych doma, jo, to je, taky bych asi neumřel, ale on vás ten šíp taky nezabije na jednu ránu. Já si to nepamatuju, že jo, taky jsem hrával, že jo. Jsem neměl nesmrtelnost jako teď, ale mě to právě otravovalo, protože říkám, no, pak stejně musíte si udělat ty lektvary, toho okamžitého uzdravení a léčení a podobně a potom to taky není už problém, že jo. Stanete dvě, tři rány, jak se jmete lektovár a můžete jít zase znova do fajtu. Je to spíš jenom, že to zdržuje, no. No
a když vás zabijou, tak si načtete safe a jdete znova, že jo. Tak, dobrý, takže tady se procházím teď, ještě tady mám nějaký teda úkoly, jo, to jsem vlastně, ale to bylo asi ten, že jsem neměl ty lidi, že jo, a tady bude něco v boudě, no jasný, ve stodole. Něco došlo, aha, zkažený potraviny došly, mák, už bych tady mohl nechat dělat, no to je všecko. Takže dáme si takhle omítku a přidáme tady do hnojiva, tak mi sdělejte, no a tady, to bude to samý, takže tady to hnojivo sundáme. Já potom jednu tu stodolu udělám asi jako hlavně na ten hnůj a krmivo pro zvířata a tady to. A tu druhou tam budu dělat spíš jako ty, no jo, spíš teda ty zrna a úzně přehazovat, abych nemusel přehazovat v obě, že jo. Jo, takže uvidíme, no. Takže zatím to necháme tak. Takhle jsem to měl, no, že jsem v jedné stodole jsem dělal hnůj a omítku a krmivo pro zvířata a v druhé potom stodole jsem dělal prostě ty zrna, že jo. Plus když mi došly zrna, no tak jsem tam taky dal třeba hnůj, že jo. No, ale dělal jsem to ale jenom, no, to je jedné, no. Dobrý. Tak jo, takže tady vlastně mojí pohledem na mou zamilovanou zimní krajinu se s váma rozloučím a zase pokračování příště. Takže moc děkuju za sledování, komu se video líbilo, dejte like. Kdo jste tu prvně, dejte odběr, budu rád. A ježiš, mě to nedá ještě, pardon. Vejte se na nějak tam tak krásně sedí, že jo, no. Tak. A i kník, no. Proto já je nelovím, protože zajíci, co vypadají jako králící, kníkají. I když tu ten možná, asi to je zajíc. Jaká ta barva je taková trošku, měl by být. Jako já, co si pamatuju zajíce, tak byly hnědý vždycky. A ne takovýhle, že jo. No, nevadí. Tak jo. Takže to nebudu prodlužovat. Buďte hodně zdraví a buďte v pohodě. Čus.